Ahoj, lidé dobří. V misce mám půl kila mletého vepřového, osolím, okmínuju. Přidám jedno vejce. No, houževnatý. Nasadím lopatu. A nechám robota. Dělat svou práci. Maso je dobře prohnědené. Tak přidám jednu polévkovou lžíci strouhanky a jednu polévkovou lžíci mouky. Já dávám polohrubou. Trochu zakápnu sojovkou. A stroj zase prohněte. Opět stroj báječně zapracoval. Tak já už si to maso zpracuju. Mám takhle do kupičky. Tak. Přikryju igelitem, tancuju tady okolo toho kozáčka. Tak. Ať si masiko po těžké práci pěkně odpočine. Bude čekat na další úkoly. Mezitím umaju robota a ten bude odpočívat do příště. Myslím, že už jsem vám prozradila, že se budu pokoušet o jarní závitky, ale nebudou to ty pravé jarní závitky, protože tu náplň já si udělám podle svýho. Oni mají speciální recept na ty náplně, já ne, já si tam dám jenom to maso, které jsme si připravili a nebudu to zelí míchat do toho masa, ale položím ho vedle. Tak tady si odkryju to maso připravené. Tady mám na to lžíci, to je to maso. A teď budu potřebovat být zručná, což nejsem. Do mističky jsem si dala pivo. Tady mám připravený rýžový papír, ten se dá koupit. Já konkrétně jsem si ho nechala přivést z rohlíku. A teď tím pivem si potřu ten rýžový papír. Musím dělat rychle.
Tady nesmí být žádný prostoje zbytečný. Tak, máme potřeno. Ten papír získá ohebnost. Udělám si šištičku z toho masa. Přidám si k němu trochu zelíčka. Správně tam patří ta zelenina být syrová. Já jsem si tam dala naše sladkokyselé zelíčko z obou stran a teď tak a roluju, roluju, klouže to, ale neutahuju. Tak, první závitek mám hotov. Tady mám připravený igelit na tácku, kam ty závitky budu odkládat. Tak druhý. Tady už mám mokrý prkínko. Proč se to máčí pivem? Nevím, nenašla jsem nikde vysvětlení. To pivo tam určitě má svou funkci. Tak. Pojď sem. Tam ta šištička se mi zdála malá. Tak si dopřejeme trochu víc masika. Trošku zelíčka. Nemoc. Tak. A zase z jedné strany, z druhé strany. Motáme, motáme, neutahujeme. Tak, další závitek je hotov. Jde k tomu prvnímu na ten tácek. Další papír. Papírem utřeme to prkínko, ať si vezme vlhkost na sebe. No. Já jsem zkoukla několik videí různých a
ty postupy se v drobnostech, ale přece jen od sebe liší. No a nikde není zakázáno vytvořit si náplň podle vlastního gusta. Nakonec, když budete chtít ten úplně pravý vietnamský závitek, tak si na něj dojdete. Já vím o dvou místech, kde ty závitky mají hodně dobrý. Ráda jim za to ty koruny dám, není to drahý. Tak. Tak. Jsme si spolu udělali tři ty závitky. Zbytek už udělám bez vás. Už vím, proč se to maže tím pivem. Aby byl důvod si taky kápnout do strojku. Mňam, teď to pojede samo. Závitky jsou namotané po mým způsobu. Teď budou hodinku odpočívat, aby to pivo se do toho hezky sáklo. Už mám tady připravený olej. Pak budeme spolu smažit. Na to jsem nejvíc zvědavá. Zapínám pod kastrolkem plotinku. Dám to na střední výkon. Prý se to nemá dělat z prudka. Tak. Olej máme rozehřátý. Jdeme smažit. Usmažím si než tyhle první tři. Ty budou pro mě. A zbytek dám do lednice a počkám na rodinu, až přijde. Jsou někde venku. Jsem to pozvotáčela, už to není tak mokrý, papír vsáknul tekutinu. Už je to srovnalý. Smažíme. Hlavně si to stopnu,
jak dlouho z té jedné strany. No, já už mám 1000 chutí to otočit. Koupila jsem si takovýhle chytrý kleště, ale na mě jsou moc pevný, mě se s nima nedělá dobře. Co nám to tam odpadává? Co se nám to tam odděluje? To se mi nelíbí. Teda já už mám ty ručičky tak neohrabaný. Něco se nám tam odděluje, ale smaží se to dobře. Už se to k sobě nelepí, smaží se to dobře. No, tak to bylo 5 minut, tak otáčíme. No, ale zůstaň takhle. Nezůstane.
No podívejte ho. Postavce. Tak tomu dáme dalších 5 minut. Smažíme. Za chvilku vyndáváme. To jsem na to zvědav. Já teda ty jejich pravý jarní závitky miluju. Dobrá, jdeme ven. Stejně mi není jasný, všechna ta jejich jídla, z toho teče volej. Ale ještě jsem neviděla tlustou Vietnamku. Ani Číňanku. Ty děvčata jsou drobonký, štíhlonký, ale přitom ty jejich občerstvení. Z toho ze všeho teče tuk. To mi vysvětlete. No nic. Plotínku jsem vypnula. Kastrůlek dám na stranu. Zlatý alobal. Tak, tady takhle přiblížím naše masové závitky. Budu tomu říkat masové závitky, protože jarní podle Vietnamců to není. Tak. A jdu se do nich pustit. Dobrou chuť. Ještě mi zbylo pilínko. Tady máme naše 3 závitky. Máčet si je budu v láku, to mě taky naučili Vietnamci. A už se na to moc těším. Dobrou chuť.